Ahoj rybáři a rybářky. Zdravím vás na začátku našeho příběhu, kde společně s Hančou, Milanem a dalšími rybáři budeme navštěvovat tekoucí i stojatý vody a pokusíme se ulovit nějaký dravce. Stejně tak vám ukážeme pár tipů a triků, jak být u vody úspěšný a jak používat naše nástrahy. Ahoj, i já vás zdravím. Já se nejvíc těším na to, až s Milanem vyrazíme na řeku, kde mi určitě ukáže, jak chytit pořádného struha. Nebo třeba okouna. Přesně tak. Tak to by bylo dobře. Já zdravím všechny příznivce sportovního rybolovu a jak Hanka doufá, že u vody chytneme nějakou trofejní rybu, tak já doufám, že vy všichni v tom našem filmu uvidíte i něco víc. Krásná přírodní zákoutí, čistou vodu a krásné ryby. A to je to, proč k té vody všichni chodíme. To je pravda. Přesně tak. Tak nám držte palce, ať nám to bere, ať si to užijem. My jdeme na ně. Tak čau. Mějte se, ahoj. Protože rád chytá na woblery a na velkých hloubkách, na přehradních jezerech se s malými woblery nedostanu ke dnu. Z toho důvodu jsem přemýšlel, jak to udělat, abych i s malým plovoucím woblerem se dostal do hloubky 5 až 10 metrů. Je to poměrně obtížné, tam existuje několik variant. Buď, že přiděláme olůvko před vlastní wobler, ale to potom znamená, že olůvko by škrábalo o dno a došlo by k poškození hlavního vlastce. Začal jsem přemýšlet, že udělám návazce. A ty návazce jsem z začátku dělal napevno, ale výsledek toho celého byl to, že se to často motalo. Takovým převratným zlomem pro mě bylo, když jsem použil obratlíky. Ten obratlík s návazcem a s olůvkem z vlastní zátěží je pohyblivý. Jezdí po hlavní pletené šňůře, pak je kus fluokarbonu a na konci je i ten lehký wobler. A celé to funguje tak, že když nahodím, tak olůvko stáhne wobler ke dnu, karabinka při tom náhozu se pohne, že spadne třeba dál od toho vlastního wobleru, a když zatáhnu, tak to všechno funguje tak, že karabinka jede a zarazí se třeba tady o tuhle tu zarážku. Pak začnu táhnout, navíjet vlasec a wobler začne oťukávat lopatkou dno a pohybuje se u dna. Přičemž to má ještě jeden takový efekt. Tady, když chytám na těžké hloubce, na velké hloubce, která má přes 15 metrů, tak používám větší olůvko. Na mělčinách, kde je hloubka třeba do 5 metrů, stačí použít lehké olůvko. A má to za následek to, že olůvko škrtá o dno, víří to dno, upoutá pozornost dravce a hnedka za ním se pohybuje wobler, který oťukává dno. Takže to vypadá pro tu dravou rybu, která číhá u dna, že malinký predátor, wobler, útočí na nějakou rybičku, která se schovává u dna. Celá ta finta, aby se to nezamotávalo, spočívá v tom, že ten návazec musí být o něco kratší. Že musí být tak, aby byl zhruba o 5 až 10 cm nad vlastním woblerem.
aby se to nemotalo. Občas se to zamotá, ale z 10 náhozů, když se mě to podaří jednou udělat špatně, tak je to třeba, že se to jednou zamotá z 10 náhozů. Ale většinou se to skoro nemotá. Tak to je taková moje metoda, jak si užít chytání na jemné nástrahy i na velkých hloubkách. A pošli třeba babičku, jo? O tom, že na velkou nástrahu se dá chytit i malej candát, není pochyb. A bohužel teď se vám to potvrdilo znovu. Ťukaneček lehký a výsledek malej candát. Jdeme ho pustit a uvidíme, co nám přinese ještě nadcházející večer. Máme tady další den našeho rybářského pobytu tady na této krásné přehradě. A je brzo ráno a prčíme na jedno místo, kde věříme, že by mohl na klasický jigování přijít nějaký candát. Včera to nebylo nic moc, ale každý den na rybách je jiný a dneska to určitě bude lepší. Tak jdem na ně. Mnohdy ráno je hnedka nejlepší čas a stejně tak to bylo i dneska. První hod a první candáti miminko. Tak čau. Tyhle rána miluju úplně. Viděli jsme okouny, jak lovej u mula, tak jsem tam rychle hodil trila a twitchovým způsobem jsem ho přiměl k záběru. Takže krásný zážitek. A tohle je hezký okoun, ale byl tam ještě větší a na něj jdu teďka. Na bobera jsem chytal docela dlouhou dobu a žádná akce nebyla, ale tady jsem našel na dně takový nějaký kámen velký a uťukal jsem ho jigovou hlavičkou ze Zander Pro
a přišel tenhle sandátek. Takže body se načítají pomalu, ale ta aktivita se vyplatila. Takže další kousek do našeho rána. Máme tady dalšího sandáta, tenhle je už o něco větší. Zase to byla nádherná akce, nádherný záběr. Vzal na menší hlavičku 8 gramů a 10 cm Zander Pro. Takže dneska to začíná o něco líp než včera a to je jedině dobře. Tak teďka jsme na tomhle místě strávili třeba 30 minut. Ze začátku jsme měli 4 záběry, 2 sandáty jsme vytáhli, ale teďka plánujeme, že se přesuneme zase někam jinam. Musíme to prochytat z jiného směru, ale než odjedem, tak zkusím párkrát nahodit tu nástrahu, ten chatterbite, protože by už mohla být aktivní nějaká štika nebo okoun, a tak to vyzkoušíme. Teďka chytáme na hloubkách kolem nebo do 10 metrů a popravdě na takovéhle vodě nejčastěji používám Zander Pro. A ano, je několik způsobů vedení této nástrahy. Buď to ji můžeme dát opravdu na lehkou hlavičku, třeba 8 gramů a táhnout ji pomalu tím, že víceméně neděláme skoro žádný pohyby prutem a veškerý pohyb určujeme navijákem, což je jedna možnost, a nebo potom tu hlavu přetížím nebo zatížím 10 nebo 12 gramovou hlavou a udávám víceméně rychlejší tempo té gumě a mnohdy právě tohle rychlejší tempo s tou těžší hlavou i na hloubkách třeba kolem 5 až těch 10 metrů je úspěšná. Není ale výjimkou, že použiju i větší nástrahu, tohle je 12 cm. Ani na tuhle nástrahu jsem dal jenom 10 gramovou hlavičku. Samozřejmě dal jsem přídavný trojháček, protože ty 10 gramové hlavičky většinou mají krátký háček, takže je potřeba dozadu ještě něco dát. A víceméně tahám tu nástrahu tímhle způsobem, tím pomalým způsobem. Že opravdu točím jenom navijákem a to cítíte úplně ty velké vibrace téhle gumy. A musím říct, že někdy to je opravdu úspěšný. A není potřeba se bát té velikosti, protože mnohdy jsem chytil úplně malýho sandáta klidně na gumu 14 cm. Takže chce to zkoušet a většinou se nějaký záběr udělá. Co se týče ještě prutů, tak samozřejmě na menší gumy, třeba s tou 6 nebo 7 hlavičkou používám 28 gramový prut a z té lodi 2,40 jsem si oblíbil a na ty těžší hlavy používám 50 gramový jigger, kterým jsem schopný odvodit potom na velkých hloubkách klidněji hlavy do 20 gramů. Takže tyhle ty dva pruty jsou pro to jigování ideální. Jsem tam dal nástrahu 7,5 cm Zander Pro a zkusím trošku agresivnější způsob vedení. A to spočívá v tom, že vlastně udávám pohyb té gumě jak prutem, tak i navijákem. Tenhle způsob je samozřejmě v mnohých situacích dobrých jak pro sandáta, tak i pro lov okounů. A někdy právě to rychlejší vedení té nástrahy právě toho dravce celkem vyproukuje. Chce to vždycky zkoušet. Jo. Není prostě žádný předpis, jak by to mělo vypadat, nebo jak by člověk měl chytat, ale
Já jsem si osvojil třeba 2-3 taktiky, o kterých, nebo 2-3 způsoby vedení, a ty využívám a v čase je měním. Po náhozu vždycky nechám nástrahu vyklesat na dno, protože většina mýho chytání a víceméně asi chytání všech vláčkařů se odehrává v oblasti dna, protože myslím, že ten sandát sedí na tom dně a vy ho potřebujete vydráždit vlastně. Teďka jsem použil tu velkou gumu, 12 nebo 14 cm, dal jsem tam tu 10 hlavičku, takže relativně ne moc zatížená tato velká guma. A právě budu používat teďka ten takový pomalej způsob vedení, kdy tempo té gumy a víceméně chod udávám hlavně navijákem. A dělám to vždycky tak, že začnu třeba rychleji stočit, 2 metry tu gumu otáhnu a nechám ji zase spadnout na dno. Záběry od sandátu přicházejí většinou při tom, když přestanete točit a ta nástraha jde na dno. Tak tam přichází záběr od sandáta. Štika vám to klidně může vzít v tom tahu, v tom vedení, a ty štičí záběry jsou mnohdy taky krásný a víceméně tohle je dobrý způsob jak pro sandáta, tak i pro tu štiku. Tak po tom, co jsme ráno navštívili místa, kde jsme čekali sandáta, tak teďka jsme vyjeli na Mělčí vodu, kde jsou okouni, ale stejně tak ta aktivita není veliká, ale povedz se aspoň tenhle jeden pěkný na malou nástrahu, kterou používám velice rád. Mikro Tiddler Fast a dobrý okoun. Každý bod se počítá a tohle je pěkná ryba. Co se týče prutu, tak mám krátkej dropshot 2,10 do 21 gramů a je to prut s jemnou špičkou a pevnou páteří, takže jsem na něj schopný vytáhnout ty větší ryby, což je pro tu vlastně pro to vláčení velice důležitý. Jedna z možností, jak chytat na mělčině, je jí použít wobbler. A to se teď vyplatilo. Máme malýho sandátka. A zase každý záběr v dnešním dnu, kdy to moc nebere, potěší. Takže zase, že tady jsou, protože to byl druhý záběr během chvilky. Tak šupsím zpátky a jdem na ně znovu. Během léta letošního jsem používal tuhle takovou novou nástrahu, jmenuje se to Chatterbites nebo Blended Jig, a musím říct, že to opravdu dělalo kupu rozdílových bodů, a právě když ty ryby nebyly moc aktivní, tak jsem na to pochytal celkem dost okounů a zejména štik. Super je, že tuhle nástrahu víceméně můžeme použít v klidu i s lankem takhle, protože to lanko neovlivňuje ten chod, tak jako třeba u malých nástrah. A tato nástraha dělá obrovské vibrace a
hodně se mě osvědčilo, že jsem použil ještě tuhle malou gumu pro grup. Na mělčí části přehrady teďka už dlouhou dobu nebylo nic, tak jsme se přemístili jinam. Teďka máme pod sebou 15,5 metrů a to je ideální hloubka pro chytání candátů nebo zkoušení chytání candátů přes den. Samozřejmě zde je potřeba použít úplně jinou sestavu, větší gumu, podstatně těžší hlavu, tady mám 525 gramů. Protože budeme zkoušet chytat vertikálním způsobem, což znamená, že tu nástrahu budeme mít přímo pod lodí a budeme se snažit prostě pomalým vedením té nástrahy těsně nad dnem přelstít toho candáta. Protože věřím tomu, že takhle přes ten den ty candáti jsou právě v takhle hluboký vodě. Tady vidíte, že tu gumu mám ještě dozbrojenou, mám tam jeden jednohák, což je klasická jigovka, ale mám tam ještě trojháček, tohle je takový malej, jemnej, ale velice ostrý trojháček z naší řady Predators. A tyhle trojháčky používám velice rád, jsou pevný, ostrý a neolivnějí tolik chod té gumy, takže super. A mnohdy to ten sandát vezme právě jenom takhle za ten ocásek a o to máte větší šanci ho teďka chytit. Od té gumy nahoru používám fluorocarbon silný náš Rage, je to 40 a to zejména proto, že ta guma je docela velká, takže tenhle ten hrubší fluorocarbon neolivní ten chod té gumy a navíc to může sebrat opravdu pěkná ryba a je škoda o ní přijít, kdyby tam člověk dal třeba 25, tak to utrhne si myslím celkem rychle. No, stejně tak je potřeba použít i tvrdší prut. Já tady mám prut, který je 193 cm dlouhý a 35 gramů má zátěž, což je na tyhle hlavy 25 gramů dostačující. A je takhle krátký a tvrdý proto, aby člověk ten záběr hnedka cítil a hned mohl reagovat zásekem prostě na tu akci. A naviják tady mám větší, protože je dobrý prostě mít tu sestavu takovou pevnější. Mnohdy chytáme právě s tímhle způsobem i třeba na řece, kde jsme nachytali krásný sandáty a tam chycený sandáty přes 80. Máme i velký sumce na ten vertikál chycený, takže není to jenom o přehradě, to vertikální způsob lovu, ale dá se použít víceméně na všech vodách. Takže tohle je vertikál a jdeme do nich. Dnešní den pomalu, ale jistě končí a moc záběrů jsme dneska neudělali. Chytli jsme alespoň 7 ryb a to je celkem dobrý, protože ty ryby opravdu neberou, aktivita je celkem nulová a já jsem rád, že aspoň nějaká ryba přišla, protože to mohlo být klidně i horší. Je tady krásně ale a den jsme si fakt užili a to je hlavní. Takže teď dáme ještě pár hodů a frčíme zpátky na naše ubytování.